Yeah, I like the cow. The mouse. Iza. What? Řekni to znova. What? The doctor said you couldn't talk. He did say Omlouvám se za to, co jsem udělala. Omlouvám se fakt za to, co jsem udělala. Fakt se omlouvám. Fakt. A já jsem Elda a tohle je moje ségra Iza. Ta v pyžamech je Iza, ano. A mi málem zničila nohu. Ta zlomila. Protože ona je asi 100 000 kilogramů.